Dnes vás zdravíme z města Horažďovice, o němž první písemná zmínka byla v roce 1251. V blízkosti náměstí, na kterém se právě nacházíme, stojí dům, který bychom vám dnes rádi představili. Nemovitost se skládá ze dvou domů, které jsou spojeny průčelím a zastřešenou terasou. Pojďte se s námi podívat. První dům je v původním stavu a sloužil jako místní hostinec. Dům je poprvé zmiňován v roce 1619. Druhý navazující dům o dispozici 3+1 prošel částečnou rekonstrukcí. Vytápění je zajištěno elektrickými nástěnnými kameny a je napojen na městský vodovod i kanalizaci.